Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa ze hry World of Tanks. Jsem tady společně s Bakixem. Ahoj, zdravím všechny tankisty a tankistky. Ano. Bakix je přímo tady za mnou. Jak si můžete všimnout, mám můj super nejlepší čtverkový tank. Ale 400 000 pořád nemám na ten pětkovej. Lidi, potřebuju 1 500 000, teda 1 800 000. 1 800 000 lidí, to je strašně velká částka. 800 000 na 2 tanky a ten milion potřebuju na... Baki, co tam zase píšeš? Bakixi, co zase děláš? Nějaký spoluhráč chtěl pomoct. Furt to píše. Jo. A jaký to píše? Jsi to neviděl? Jo, když tak jsou tady i Angličani. Jakože Američani. Takže oni ti většinou nerozumí, proto jsem se divil. My jsme hráli trošku i za kamerou. Jsem se divil, proč jsem tam měl naraz komentář český. Pak jsem si uvědomil, že to musíš být ty. Protože nikdo jiný tady nebude psat česky. Tak to bylo dobrý kombíčko s SUčkem. To jsi měl vidět. My jsme ubrali za 400 nebo za kolik. Baki, jsi noob. Já Bakiho přemluvím, aby vám natočil jeho obrazovku. Protože jeho obrazovka... Jste si jistý, že vám ji nenatočím? Tak já ji natočím. Nenatočíš, děkuji. OK, budu s tebou, dobře. Hetzer má málo. Tak jo. Super Hetzer. A Tyzo nevzal. Ne, ale bral jsem. Pojď na tu T34 pětkovou. Jedu, přejdu tady ploty, domy. Na mě se to SUčko nasralo. Potom je tahle ta hra, přejíždíte domy, ploty. Ale ne všechny domy. Jdou přejet. No, to je pravda. Vidíte tu T1 heavy? Tak to budu mít. Takovou nádhernou věc. Obří. Proč do mě někdo musel nabourat a já jsem musel ťuknout? Hej, Bakixi, proč jsi do mě naboural? Do prčic. Jsem naštvaný na Bakixe. Já parkuji. No tak očividně ti to nejde, Baki. Já mám... Doufám, že ti nevadí, že ti říkám Baki. Nevadí. Jo, tak to jsem rád. Mi tak říkají přátelé. Jo. Což ty nejseš. Ne, já tě mám v přátelích. No to je. Asi tě oddělám. Ne. Jo, vidím to tak, že tě oddělám z přátel. Oddělám. A nebudeme spolu hrát? Už. Viděl jsi to. To bylo hned... Hej, to bylo hned vedle. Blbec už bohužel nežije. No to jsem nebyl já, to bylo něco trošku jinčího. Já dostal čočku. A netrefil jsem, zabij ho. Čočku? To se máš, já mám taky velké. Já hořím, kámo, já hořím prostě. Hoříš? Já jsem chytl. On o tobě neví, on pozoruje jenom mě. Jo? On mě neví. Ne. Já jdu zabít to SU-85B. Protože má strašně málo HPček. Jo. Dívej, už jsme tady jenom my dva, chápeš? My? Jo, my dva. No. Už jenom ty. To je poprvé, co jsi dostal dál než já. Tak jdeme spektatit Bakiho. Ani nemůžeme se ani hnout. Baki má 30. Baki, ty nemáš. No máš životní. Jo. A Baki zemřel. Upřímnou soustrast Baki. Děkuji. Baki is rip.
Ne, to nedává smysl. To znamená, Bucky odpočívej v pokoji. Vlastně Bucky je odpočívej v pokoji. Co? Bucky RIP. Jo. Bucky rest in peace. Bucky odpočívej v pokoji. Víš, co to znamená, ne? Rest in peace. Fuj, co to tady vrže? Píst nebo pís? Já nevím. Peace. Asi. Nevím. Já nevím. Jdeme do další bitvy, ty nepřipravený šunte. Čekej, jenom něco musím. Jo, já mám 3000 zkušeností, Borče. Kupuju nový motor. Mám starý tank. Připrav se už, ty demente. Jsi demoš? Ne. Ten neprodávej, s tím nejezdíš. Hej, Bucky chce prodat tank, s kterým jezdí. Nechci, to už jsem prodal. Hej, ale Bucky. Ale jo, já jenom vylepším motor, hlavně. Pohni, kámo. A na tebe nemám celý den. Lidi, nemám na něj prostě celý den. Už! No konečně. Bum, bitva. Bitva zahájena. Bucky je noob. Jdeme do tuhého. Bucky je noob. Bucky je noob. Dobrý, mě vypadl mikrofon. Dobrý. Jedeme. Jedemeš? Jedemeš. Jedeme? Blitzmane. Jedemeš. Jedemeš. Počkejte lidi, já si jenom spravím mikrofon. Jedeš. Já jedeme do Pečic. No to nefunguje. Ta naše správka nefunguje, no. Máme totiž 2 mikrofony. Naštěstí vlastně máme jeden a druhý nám to jistí. Máme jeden v mobilu a potom máme ještě jeden normálně. Bucky zase naboural, už jsem to slyšel. Ten mikrofon je fakt divný, prostě. Bucky, čau, no jo. Ahoj, dáme si tu konec? Ne. Jseš noob. To bylo na znamení přátelství. Bucky je noob. No to se stalo vecre. Co ty tady, který si mě nevšímáš? Rest in peace pro Blitzmana. To má držet, sakra. Co to točí palivo, nebo co? Co ty kokůtku? Ne, ty nejseš kokůtek, ty jsi noobítek. Jsi noob. Jsem robůtek. A ty jsi zase noob. Ne, to není pravda. Co si to vymýšlíš? Za 119 lidí. Boom. KV1 má 3 životy. Zabijte ji, jo. Bum. Zabil jsi ji, ne? Ne, tak to jsi nebyl Já ty. jsem tam bum. Ne, Bakík ty jsi zdechl? Vidíš mě tam. Ježíš, Bakík zase zakopal. Já už na to nemám. Ty jsi taky zakopal. Jo, se zakopal. Jdeme domů, kašlu na to. Nebo ne, nejdeme domů. Víšte co, lidi? Střížeček. Tak jo, jsme zpátky. Už jsme u konce bitvy. Tady A20 nahání MX-40. A A20 ho dostala. Tak jo, už jdeme domů. To skončilo. Super, podařilo se nám opravit i mikrofon. Jo, podařilo, dobrý. Jsem se lekl, že už se zase rozbil. Připrav se. Ježiš, to by se to ještě načítá. Máme 1300 zkušeností, potřebujeme 10 500. Je to vrže. Proč to nevrže?
Tak jo. Je to taky vrže. Jo. Proč jsi... Dobrý, konečně. Jdeme do bitvy. Koliká ta bitva už to je? Ne, toto je druhá. Toto je druhá. To je druhá bitva. Baky, máme tu druhou bitvu. Ano, moc se těšíme. Takže super. Baky, že je to super. Ano, velice. Jo, Baky říká, že je to velice super. Ne, do toho. Jedemeš? Blitzmane? Jedemeš. Jedeme. Ale jedemeš obráceněž. Jedemeš obráceněš. Přesně tam, kam jedeš. Tam makaš. Jedeš. Jo, ten mikrofon se mě nepodařilo opravit, zase je rozbitej. Nefunguje to prostě. Moje oprava nefunguje. Bo to není oprava. Ten, ale já jsem strašně pomalý, takže já se k němu nedostanu. Přesně tak, lidi. Nedostane se ke mně. Prostě je to noob. To není. Noob to není. Je to maník. Že se dostal dost rychle na čtverkový týr. Pšt, hrál pořád. Ne. Kam zase jedeš? Proč prostě to děláš? Co to děláš se svým životem? Ty se ho vůbec nevážíš. Proč jsi neuhasil ten požár? No, Jo, ty nemáš potřební doplňky, že? mám. Proč jsi to neuhasil? Bylo to moc rychlý. Prostě, uhaste to, klikl jsem a bum. Aha. Takže tak. Takže tak. Já pořád žiju, Baky. Baky. Blitzmanovi asi hrabe. Jo, já jsem hrabač. Já jsem pohrabač. A jedu proti tady té M7 krabicovité jumpy. Bum, bum. Zastřelím tě. Jo, jsem správně otočený. To je předek? Jo, je to předek. Tenhle člověk asi ví. Ta M7 dostane. Ne! Já jsem zakapal. Lidi, přijde zase další střih. A uvidíme se u konce bitvy. Tak jo, bitva už skončila. A máme tu Bakyho chvilku. Bitva začíná. Tak to stříhneme, promiňte, ale to je Bakyho chvilka. Tak jo, Bakyho chvilka už přestala konečně, protože to byla hrůza. Jdeme domů. Tohle byla druhá bitva, že? Mhm. Tak To je jsem poslední a to je třetí. Ano, naše trojbitvovka. Přesně tak. Jak jsem to pojmenoval já. Jo, když tak Bakyho na YouTube nenajdete. Ježiši, co si to dělal? To jsi kreslil ty? To jsi obkresloval? Co to je? Tam? A jaký? Vyšlený. Vypadá podobně jako T34. Baky tady nakreslil takový obrázek a vypadá jako T34. Měl být dobrý malíř. T34, která... Jo? Ten zadek je dobrý. Jo? Ale ten předek není moc T34. Počkej, není To to je 25? T25, jestli to není T25. Je to je 25. Ukaž? No, tak kdyby se Ale tam... ne, to je 34. No však právě. Teď je vedle mě. A je to Čau, 5. kamaráde, co se sem hrneš? No.
vypadá to jako T34, která má vyřízlej předek. Tak nějak bych to asi chtěl nazvat, jo? Bože, v pohledu chytrý jsem, jak to je 4. O, já jsem dal 5kovým, kam zase jedeš? Ty vrděs. Já říkal, že kam jedeš prostě. Ty jsi prostě baky. Můj tank to koupil. Právě. Ale tvůj tank to kupuje pořád. No, můj tank je takový marketingový guru. To je guru míra. Nebo co? Jo, on je tam charge. Guru umírá. Jo, guru už nám umřel. A my potřebujeme nerfnout tu Matildu tam. Tak jo, valím. Valím tady k Matildíce. Matildo. A. To je tak levý tank. Tak nehorázně levý tank. To je nejlevější tank na světě. To je hrůza tank. Tak vám. Obsazení základny. Vůbec to nevím, vůbec jsem to nechtěl nerfnout, vůbec nemám úplně nejhorší tank na světě, ne. Já nevím, jaký je mezi tím rozdíl. Zamíř a nerfni to. Dobrý. Nice, nerfnul jsem to. Lidi, super, nerfl jsem to. Bože, pohledu chytrý jsem, jak tank T4. Ježiši. T34. Za 115 Matildě, super. To nový dělo je dobrý. Ale vím, já dostal. No nevadí. Tohle bude rychlý, tak to ani stříhat nebudu. Tady to je 34, tak Matilda se o ní postará, že? Tak Matilda se o ní nepostará. Postará se o to někdo jiný. No, je mrtvej. Tak, hotovo. A teď to SUčko. A hotovo. Takže já říkal, že to ani stříhat nemusíme. Toto byla 3. bitva. Takže... To je pro toto video konec? Ne. Ještě ne. Ne? Ne. Podíváme se, kolik jsme dostali zkušeností. Nebo aspoň já. Já jsem dostal 168 zkušeností. O, nějaký hustý ocenění. Obránce nějaký, super. Já jsem nerfoval tu Matildu. 0 zničených tanků. 370 poškození. A 4940 penízek. Takže, tak. Baki dostal 4 zkušenosti. 413 je v mínusu penízek, jo? Dostal minus 413, 0 zničených tanků, 0 poškození. Baki? No. To jsem asi neměl říkat. Teď se strapnil. No. No, ale... Já se to naučím do příště, pak uvidíte, jak jsem dobrý. Ano, takže... Já myslím, že to teď můžeme ukončit. Zatím čau a uvidíme se u dalšího videa. Pokud nesledujete Blitzmana, určitě dejte odběr, po případě zvoneček. A pokud toto video přesáhne 10 lajků, Blitzman se mnou natočí další video. A bude to stream. Což nechcete. Bude to páteční stream, bude asi příští týden, pokud bude na minulým videu 10 lajků. A teď už je na tímto. Takže můžete lajkovat. Prostě tam nasázejte a... Takže ahoj a hrajte World of Tanks. Čau. Čau. Ježiš, já jsem debil. No, takže já jsem fakt debžot. Takže čau a uvidíme se, pokud dáte 10 lajků u pátečního streamu.